Tak vy jste do toho druhého kola skočili bez nějakého velkého odpočinku vlastně. Brali jste to jako výhodu nebo nevýhodu? Jako výhodu, tak přece jenom včera bylo cestování, jeden rychlý meeting a večeře, odpočinek a dneska už zápas, takže někdo pomůže, nepřemýšlíš o tom zápasu a jdeš rovnou hrát, určitě nám to dneska pomohlo a Florida měla nějakou pauzu, takže jsme chtěli na ně vletět a být prostě lepší v té první třetině, což se nám povedlo. Třetina byla taková opatrná, se dá říct, pak druhá, tam to všechno vybouchlo vlastně a vy jste měli úžasnou. Který byl důležitější gol? Ten na 1-1, vlastně, který jste vyrovnali, anebo ten potom na 4-1? Tak určitě, samozřejmě ta odpověď po tom, co jsme dostali gol, tak určitě ten vyrovnávací gol a jako byla to další střídání podle mě, nebo dvě potom, jak hned to zpátky vyrovnat a ještě pak jsme samozřejmě si vzali ještě jeden gól a vedli jsme a pak jsme kontrolovali tu hru a soustředili jsme na to, aby jsme hráli dál útočně a nakonec jsme dali ještě pár gólů, i když oni nás tam párkrát zamkli, ale myslím si, že jsme jim nic moc nedali a dobrý zápas, samozřejmě to první a musíme se přidat na ten další. Jak tě motivoval ten dvůj gól z toho 7. zápasu? Tak určitě pomohl, přece jenom v prodloužení 7. zápas jsem ještě nedal, takže určitě mi to pomohlo v sebevědomí, ale nejdůležitější je, že jsme vyhráli a byl jsem moc rád, že jsem mohl pomoct tomu týmu k tomu výsledku a postup do druhého kola.